Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy a na třetím kole mistrovství Evropy jednotlivců 2021, samozřejmě v šachu. Tak, pojďme na to. Jenom v krátkosti, třetí kolo bylo pro české barvy relativně dobré, pro slovenské barvy si myslím, že bylo vynikající. Tam to dopadlo úplně skvěle. Tak, takže pojďme se na to malinko podívat, zase na konci si řekneme, kdo s kým bude hrát a tak dále. Tak, ta první partie, na kterou se podíváme, to je souboj, kterým hrál David Navara bílýma figurama se Sašou Martinovičem. David Navara teda z LN 2675, Saša Martinovič 2548. David byl favorit, měl bílé, nicméně ten Saša Martinovič není vůbec špatný soupeř. No a pojďme se podívat, tady hráli ten systém klasiky, to je kůň F6, kůň C6. David zvolil střelec G5, je ten Richter Rauserův útok, mimochodem platilo to a platí to stále za silná zbraň proti tady tomuto klasickému systému. Já ten klasický systém znám velmi dobře, protože jsem ho jednu dobu hrával furt možná 10-15 let, nebo jak dlouho. Tak, dáma D2 A6, velká rošáda. Střelec D7, F4 a to je taková moderní lajna, toto jsem se díval. No a vidíte sami, tady hned brakuje. No a střelec H4 tedy teďka přišlo. No a toto je pozice taková, vidíte sami, těžko ji hodnotit. Černý toto, když to hraje, tak chce hrát na útok, protože černý si tady otevřel B a C sloupce na toho bílého krále. Zase na druhou stranu vidíte sami, že ten král na E8 není vůbec jistý. Otázka je, kam se vůbec chová, jestli se vůbec někde schová. No a tady zahrál Saša Martinovič věž G8. To asi Davida trošku překvapilo, nebo trošku víc, protože on teďka na tah střelec D3 ztratil 9 minut a na další dva tahy ztratil dohromady něco přes 50 minut, to znamená spoustu času. Tady je teda ten hlavnější tah, tu je D5. Já tady potom uvádím, skválně jsem okopíroval partii Inarkiev Gupta, jak to hráli v roce 2019, jenom pro zajímavost, pokud někoho ta varianta zajímá. Takhle šla ta partie, no ale vidíte sami, je to docela održku, protože ten bílý král je tu pod palbou těch černých figur. On teda zvolil věž G8, David teda zahrál naprosto logicky střelec D3, no a využívá toho, je to logicky vyvinový tah, že kdyby přišlo věž bere G2, přijde věž G1, no a padik, ten černý král dopadne velmi špatně, protože je tu motiv pak věž G8 a tak dále. On to prostě jinak řečeno sebrat nemůže na G2. Proto zahrál D5, to je typické, rozehrává toho střelce. David teda zahrál skoro po 30 minutách přemýšlení král B1. Na soupeř mu tady zahrál věž G4. Těžko říct, jestli to byla příprava toho Saši Martinoviče. On hrál teda daleko rychleji z tuto fázi než David, ale nehrál jako A tempo, může být. No věž G4 je zajímavý tah. Přišlo G3, tady David přemýšlel další 22 minut. No a černý zahrál jezdec B4. Jak jsem už říkal, smysl toho zahájení za černého je útočit proti tomu bílému králi a je to tak trošku i šejdiodní, jak bych to nazval, prostě takové zahájení o šejdek za toho černého. Má i samozřejmě strategický základ toho, že chce útočit na toho krále, to je jasné, ale asi to není úplně objektivně nejsilnější varianta toto, ale to vám jenom říkám čistě citem, vůbec to nemám nějak analyzované nebo něco na ten způsob. David tady principiálně zahrál střelec bere H7, naprosto v pořádku. Přišlo věž C8, dáma D2, stáhl tu věžku, střelec D3, dáma B6. Ono, černý přišel o pěšce na tom H7, ale zase vidíte sami, má tam ty figury u toho bílého krále a nyní David zahrál velmi silně C3 s vykřičníkem. Vyhání toho nepříjemného jezdce. On mu samozřejmě sebral na D3, kuň bere D3, dáma bere D3. Když si pustíte stroj to bude hodnotit relativně dost optimisticky na bílého, nicméně není to tak úplně jasné, no a tady měl zahrát černý buď A5, A4, to je naprosto logický postup, protože si dělá prostor na tom dámském křídle a plánuje pak zahrát věž B8 a tlačit prostě na bod B2, nebo tu byla možnost zahrát střelec B5, střelec C4, takhle přesunout toho střelce do útoku.
teoreticky se taky dá ještě narušit trošku ty bílé figury, zahrát střelec A4 a pak CB500, což je tedy upřímně, já vůbec netuším, jestli je lepší to zahrát takhle a pak sem nebo hned sem. V každém případě takhle nějak měl pokračovat, no ale on zahrál věž G6. No a to je chyba, protože David toho okamžitě využil, já teda se vám přiznám, že vůbec nechápu smysl tahu věž G6, nevím. Vůbec nevím, však ono z toho pešce si krýt snad nemusí, nevím, nechápu to. Pokud bych to měl někde vysvětlit, tak nevím prostě. Jo, věž G6, opravdu netuším, proč hrál teďka ta věž G6, ta věžka nevisí, ta dáma taky stejně sem nemůže, nevím. Takže on zahrál věž G6, no a David samozřejmě to okamžitě využil, protože tu je taky král. No a nastartoval protiútok, což je vždycky velmi důležité, zahrál F5 vykřičníkem. Musí ustoupit tou věží. Možná ho ten Saša Martinovič lákal k tomu tahu F5 a myslel si, že po věž G4 tu věžku rychle přesune někde do útoku a bude stát dobře, ale to není vůbec pravda. Tady David naprosto správně zahrál dáma H7 s vykřičníkem. No a teď se ukazuje, že ten černý král je na tom opravdu špatně. On teda rychle, ten král utíká do bezpečí. Tady nejde věž bere C3, že přijde jednoduše dáma H5 šach a dobírá tu věžku na G4. Tak proto on teda šel král D8, rychle utíká, no a David zahrál je zde E5. Tady bylo silné i kuny D4, ale to kuně E5 je takové prostě, jak bych to řekl, pro toho černého více lidsky nepříjemné. No a tady Saša zahrál věž bere H4, obětoval tu kvalitu. Co má dělat teďka? Visí mu věžka, vidíte, že ta věžka nemá moc polí, zároveň ten král je tady pod nepříjemnou palbou. Ono taky třeba může hrozit kuň bere D7 a po král bere D7 braní na F6. Těch hrozeb je hodně, proto on se rozhodl to vzít. Kdyby tady zahrál věž B8, tak po věž D2 by samozřejmě si bílý pokryl mat na B2, no a bylo by to asi podobné, jak to bylo v partii. Kdyby zahrál F bere E5, by sebral toho, jestli to ale není dobré, přijde se F6. No a tady to je důležité u těch nechtěnobarevných střelců, že ten útok toho bílého tady je prostě rychlejší. Přišlo by věž H na E1, vidíte, že hrozí střelec bere E5. No a když tím pěšcem půjde kupředu, tak po dáma H5 hrozí nejenom střelec E5, ale taky dáma bere G4, což je samozřejmě okamžitě konec. Tak proto on zahrál věž bere H4, kuň F7, král sem. Kdyby šel králem sem, tak si dá šach, musí představit střelce dobré pěšcem, no a samozřejmě ta pozice je úplně beznadějná. Já když jsem viděl tuto fázi partie po králce Tedum, dáma bere H4, tak jsem nepochyboval, že bílý stojí na výhru, ale David už tu neměl moc času, to znamená jediné, co bylo důležité, přežít tu časovou tíseň, a to se Davidovi podařilo bravurně. Uvidíte za chvilku, král A1 přišlo. Ano, bílý má velkou materiální převahu, má věžku a koně proti dvou střelcům, má prostě kvalitu víc a má ještě pěšce navíc. No, ale zase na druhou stranu musí dávat trošku pozor, ono ti střelci tou dámou věží můžou být velmi nebezpeční v útoku. Tak, přišlo střelec B5, je zde E5, jinak mimochodem ten kůň, uvidíte sami, by zasloužil tady opravdu vyznamenání, ten jezdec tam fakt skákal neskutečně, nemůže dát toho střelce, je důležitý, správně, naprosto správně dáma B4, s myšlenkou dáma F8. On tu dámu vyhání, protože ta dáma vlastně tady vidíte, jak oxiduje toho černého, koncovku by samozřejmě bílý bral tady všemi deseti, takže on tu dámu vyhání, na ta dáma 9-10 se ocitla na F8. Mně se hodně ta partie líbí v tom, jak bílý tady kombinuje obranu s útokem, respektive s protiútokem. Na samozřejmě věž D4 s vykřičníkem, jo, tady se David brání velice dobře, střelec C4, no a A3. Tady se nemusíme bát tahu dáma B3, protože je tam věž bere C4, dáma bere C4, ale pozor, tady je nutno zahrát kuň F4 a tou dámou z F8 krýt toho pěšce na A3. A tady bílý vyhrává, stojí na výhru, protože ten černý král je tu příliš slabý a dáma s tím jezdcem a potom samozřejmě s tou věží budou mít rozhodující sílu. Ne dáma bere D8, že přišlo věž bere A3 a toto, ať se vám to může zdát trošku jako šokující, tak to je remíza prostě. Ten král neujde z věčného šachu, se pak na to můžete schválně podívat, kdo chce za takový menší domácí úkol. Mimochodem školákům se už pomalu blíží domácí úkoly. Tak, takže A3 střelec.
C7 přišlo, Mapadik David zahrál velmi silně kůň E7 s vykřičníkem, jo. To je podle mě, takhle stroj vám tady třeba napíše, že může dáma F6, no, ale jako to se vůbec nechce, jo, tu dámu prostě dávat pryč. Nezapomeňte, že ta dáma stále tady působí tím, že kryje toho pěšce A3, má pole B4, to kůň E7 je velmi silné lidské rozhodnutí, mě se ten tah líbí. Vlastně ten bílý jde po tom černém králi, je tu motiv dáma C8, no a konec Šmitec. Tady zahrál E5, černý ještě, kdyby zahrál střelec D6, tak je konec, že přichází o dámu, musel by dát dámu. Na dáma B3 by přišlo, přijde šach a bere na C4, no a samozřejmě potom bere na D5, no a bude mít hromadu pěšců víc, že? Tak proto on zahrál tady k E5, David dal šach, dobral to na D5. A po dáma C6 naprosto správně tady zahrál věž bere C4 s vykřičníkem, to mi připomíná mimochodem Bobbyho Fischera v tom, že on taky velmi často volil prostě jednoduchý přechod do jasně vyhrané koncovky, no a tady jakože vůbec tady neřešil zbytečné věci, protože tady se podívejte, že po dáma bere C7, jo, tady potom braním věž F1, prostě má bílý dva pěšce více a stojí úplně na výhru a tady samozřejmě už to Saša Martinovič neprotahoval, no a vzdal se. Pěkný výkon od Davida, musím opravdu říci, že ho porazil velmi hezky, no a ta partie tam v podstatě neudělal žádnou chybu, nebo jestli někde nějakou malou nepřesnost, ale opravdu mikro, ta partie byla sehraná Davidem opravdu na jedna hvězda. Tak, skvělý výkon. Pojďme na další partii. Na toto už je právě to, co se nám nepodařilo. Včera to je partie, kde hrál Vojta Plác s Mamedovem Raufem. Samozřejmě ten Mamedov Rauf je hodně silný, velmi to, ale na 654, no ale Vojta Plác těmito hráči dokáže zahrát dobře. Takže to partie, kde Vojtěch Plác měl bílé figury s LM531 a Rauf Mamedov 2654, že jo, známý azerbajdžánský velmistr. No a Vojta se bránil dlouho a správně. A podle hodnocení stroje, pokud jste se na to dívali ze strojem už delší dobu, tak jste si mysleli, že to lehce uremizuje, protože stroj to hodnotil vždycky tak jenom jako malinká výhoda černého ve skutečnosti, ale vám můžu říct, že tady v těch pozicích, kdy jsou těžké figury, on se někdy používá název jako koncovka těžkých figur, přitom tu jsou dámy, tak hodně záleží na králi, řekl bych extrémně. A ten král na G1 nestojí vůbec dobře. To znamená, když jsem já viděl tu partii, tak jsem věděl, že to bude mít těžké, nebo má to těžké ten bílý. Není to prostě easy, ale v každém případě bránil se Vojta dobře a teď udělal hrubku, zahrál F3, to se mu vůbec nepovedlo. Stroj tady doporučuje dáma G3. Může být, jo. Myšlenka je ta, že nejde věž bere B2, protože mu dá šach, no a prostě mu odebere tu věž. Ale stále tady prostě ten černý může zahrát, teďka mám tady nějaké dáma F3, může zahrát věž B5 a tak dále. Ale to není easy. Kdybych já měl tuto pozici a měl bych čas, tak bych určitě propočítával dáma bere D3, jo, zbaví se těch dám. Věž D1, jasně za pěšce, teďka nejde brát toho pěšce, protože je slabá první řada. Bílý musí král F1, teď už ho samozřejmě hrozím vzít. Kdyby tím pěšcem šel kupředu, tak já jdu králem kupředu a pak ho odeberu. No a nebo bych ještě nejdříve musel zahrát F4 tam, no to je podle propočtu. Tady je věž B3, no a teďka G5. A toto je kritická pozice s dalším král E1, král D2, král E3. Dá se, že ta věžovka je remízová. Tady to není to samozřejmě úplně easy, to bych nechtěl tvrdit, rozhodně ne. Ale je ta věžovka rozhodně blíž remíze, takže zvolit buď teda ten přechod do té věžovky, nebo zahrát dáma G3. F3 je hrubá chyba, protože po věž bere B2, F bere E4, ta dáma bere E4 je věž G2 šach, dáma D2, no a po šachu král H7, on musí krýt ten bod H2, vidíte to, takhle kryje dámou, ale tady není obrany proti věž bere G4 a dáma G2, mat, není prostě rozumná obrana, tak se ukazuje obrovská slabost toho krále. Takže přišlo F bere E4, dáma C2, dáma G3, no a s vykřičníkem dáma D2. A ukazuje se, že ten bílý král je opět strašně slabý, tady Vojta dal šach, kdyby třeba zahrál věž F1, máme domů, ukážu, jak toto rychle končí. Kdyby tady v této pozici zahrál E5, přišel by šach,
Král F1, to je smutné, ale na král H1 je opět tento motiv, co jsme viděli před chvilkou. A na král F1 přijde dáma sem. Tady je problém s tímto políčkem. No a věž B1 a samozřejmě tam bylo více výher a ten král nemá prostě šanci. To je typické, jak jsem znovu říkal na začátku, rozhoduje tu král a ten bílý král je tu strašně slabý v této pozici. Takže přišlo dáma E5 šach, král H7, dáma G3, teď to hrozí vzít šachem. Proto tady zahrál černý král G8, na to je konec prostě. Nemá šanci zabránit prostě rozhodujícímu útoku ten král. Padá, on teda šel král H1, tady zahrál naprosto správně věž B3, dáma G1, dáma F4, no a tady se vzdal v této pozici ten Vojta, hrozí dáma F3, no a podívejte se, jo, tady ta partie skončila, kdyby zahrál teda dáma F1, mimochodem věž F1 vůbec nepomáhá pro dáma bere E4 šach, že jo, kdyby zahrál dáma F1, přišlo by věž F3, věž F2, no a opět tady je tento motiv a na dáma G3 to přichází osaď. Je to s matem. Škoda té partie, to je škoda. Tak a pojďme teďka na další partii, to hrál Van Nguyen bílýma figurama s Nicolasem Lubem. Van teda má ELO 2588, Nicolas Lube 2427 a já bych vám chtěl ukázal jenom takovou krátkou část této partie, ale rozhodující. No a tady Van zahrál velmi silně D5 s vykřičníkem. Mimochodem, když hrajeme s izolovaným pěšcem nebo proti izolovanému pěšci, tak je hodně důležité vědět, že ten pěšec může jít kupředu. No a právě proto, kolikrát se ten pěšec blokuje, aby nemohl. No a tady přišlo D5 s vykřičníkem. Ten bílý otevírá tu pozici, protože má daleko lépe připravené figury. On zahrál věž D7, mohl to vzít, ale tady pokud bere D5, ta pozice nepříjemná. Není prohraná, ale je velmi nepříjemná. On teda zahrál raději věž D7, přišlo dáma H5 a G6. To je v pořádku. Na E bere D5, kuň bere D5, opět ten bílý má nepříjemnou výhodu pro toho černého. Dáma F3, no a teďka přišla rozhodující chyba E bere D5. Tady se měl stát střelec B7 s vykřičníkem a po kůně E4, teďka takový tah, který vypadá strašně divně, ale za chvilku určitě pochopíte proč, měl zahrát střelec D4. Tady je o to, že kdyby tím střelcem šel sem, bílý to dobere, uhne dámou a má jasnou výhodu. Ale tady ten střelec, vidíte sami, on tlačí na ten bod F2 a je tam prostě ultra aktivní na tom D4, ale to je jako těžké prostě vidět v propočtu někde v dáli, že máte tady takhle umístit toho střelce, protože čistě lidsky se tam nechce dávat ten střelec, protože je jenom terčem útoku, ten bílý ho může napadat. A tady je asi nejlépe zahrát Cg5 v této pozici za bílého a po F6 střelec H6, E bere D5, kuň C3, kde bílý má výhodu, má krásnou aktivitu těch figur, ale nestojí na výhru, prostě se hraje. Tady po E bere D5, proč je to chyba? Takhle, stroj vám nenapíše, že to je rozhodující chyba, ale já si myslím, že je, protože po střelec H6, střelec B7, to ještě nejsilnější, vůbec nejde věž E8, protože to sebereme, no a sebereme střelce navíc, tady je dáma G7 mat. Kdyby zahrál střelec G7 v této pozici, tak přijde střelec bere G7, král bere G7, kuň bere D5. No a toto je velmi otevřená pozice, kde ten černý král stojí nesmírně špatně. Mimochodem tady je mimo jiné nepříjemný motiv z dáma C3, jo, s útokem na toho krále. A pokud by tu zahrál F6, tak je tu zase další nepříjemný tah, jezdec F4 s myšlenkama, něco jako je kuň E6, H3 a ta pozice podle mě je prohraná. Toto je přesně typ pozice, který je strašně špatný za toho černého. Nemusí se to takhle zdát na první pohled, ale když se na to podíváte trošku více, tak zjistíte, že to je opravdu strašně špatná pozice. Opět tady rozhoduje slabost krále. Jak jsme viděli tu partii předtím Vojty, tak i tady slabost toho krále. Akorát předtím to bylo bílého, teď je to černého krále. Tak on zahrál střelec B7, ta oběť kvality ještě nejsilnější. No a teďka teda s E5 už je definitivní chyba, ale já si myslím, že i po lepším věž D6,
Když AC1, střelec bere, dáma bere, si myslím, že toto by bílý měl vyhrát. Jako není to samozřejmě jednoduché vyhrát, ale myslím, že by to měl potom vyhrát, protože u těch nechcenobarevných střelců potom ten bílý dřív či později zahájí útok na toho krále. Ale jasně, toto by bylo na dlouhé lokty. Tady zahrál teda černý se E5, on to samozřejmě sebral. Van dal šach, kun D6 a vyhrál. Asi to pak neuplatňoval úplně nejlépe, protože to vyhrál až za dalších zhruba 20 tahů, ne 20, já nemím počítat, za dalších 34 tahů, ale lépe vyhrát partii za 34 tahů a vyhrát ji, než ji prostě nevyhrát, že jo. Ale tady má prostě bílý vyhranou pozici, no a je to prostě špatně, má dvě kvality navíc, což je hodně. Ten král je trošku ohlabený, ale ta bílá obrovská materiální převaha nikdy nedovolí, pokud samozřejmě ten bílý bude hrát dobře, aby nějak ohrozil toho krále. Tak a pojďme se podívat na poslední příklad, a to je taková rychlá, velmi hezká partie. To hrál Lubomír Vtáčník s Richardem Vederem, bílý má ELO 2513, černý 2266. Pojďme se podívat, je to pěkný příklad na vývin, se mi ta partie velmi líbí. Tak, střelec E3 přišlo, střelec bere G, bere C6. No a teďka bych vám doporučil si zapamatovat, ten postup toho bílého je velmi hezký. Takhle hrával už i Morphy, prostě rychle na vývin. Střelec bere, C bere, D bere, B bere a dáma A4, vůbec prostě předtím mohl nějak někde vybírat pěšce nebo hrát to jakoby na majetek, ale tady se podívejte, že bílý to hraje na čas, na vývin. Okamžitě vyvinul všechny figury, černý má pěšce víc, ale stojí velice, velice špatně. On teda zahrál věž D8 a doufal, že to pěšce nějak udrží a nějak se prostě dovyvine, ale teďka přišel velmi, velmi hezký tah, který evidentně ten černý přehlídl, přišlo věž bere D3, nádherný úder. Protože po věž D1 vidíte sami, ta dáma nemá prostě útěk, nemá pole ústupu, on teda tam musí zahrát, dáma bere D1. Na toto, kdyby černý byl vyvinutý, kdyby třeba teďka mohl zahrát dva tahy G6, G7 a pak rošádu, tak by stál celkem v pohodě, ale tady toto je naprosto dohraná pozice právě proto, že ten černý prostě nemá šanci dokončit vývin. On šel teda věž C8, pokryl si toho pěšce na C6, kdyby si ho nepokryl a zahrál by třeba E6, přijde dáma bere C6, kun D7 a teďka pěkný tah střelec D4, který vlastně znemožňuje vývin a vidíte sami, že ta pozice je naprosto tragická. Tady vám jenom řeknu, jak poznat, kdy je dáma silnější než dvě věže tehdy, když ty věžky nehrajou. To je přesně pozice, vidíte, ty věže vůbec nehrajou, jsou pasivní, naopak ta dáma tu je ultra aktivní, tak to je pro toho černého velice špatné. Tak ono to šlo, jezdec C3, G6, kdyby zahrál E6, přišlo by dáma A6, to mimochodem se stalo i v partii, střelec bere a když by se snažil o vývin, tak střelec B6, no a vidíte, že to kolabuje, ta věžka nemá ani moc kam jít potom, jo, přijde dáma C8 a tak dále. Tak on zahrál G6, přišlo dáma A6, no a král D8. Kdyby zahrál věž C7, přišlo by E5, vymění to na tom D5, vůbec nevadí, no a dáma B5 šach. Prostě nemá šanci tady dokončit ten vývin a tady, když představí věž, co má dělat, kdyby šel sem králem, tak by dostal dvoutahový mat. Ta pozice je prostě katastrofální. Tak střelec bere A7, bílý, dobrá pěšce, má tady mimochodem krásného volného pěšce na Ačku a vidíte znovu ten černý, prostě nemá šanci tady nějak rozumně dokončit vývin. Takže on zahrál král D8, a to je samozřejmě hodně smutný, tak přišlo dáma bere A7, kun D7, kun A4, ustoupil. Vidíte, ta pozice je tak dobrá za bílého, že může ještě v pohodě tady ustoupit tím králem, aby to na F4 neviselo s šachem. F6, kun C5, kuň F8, kdyby přišlo kuň bere C5, přišlo by střelec bere C5. Tady vidíme tu ideu, proč ustoupil tím králem, protože kdyby to teďka mohl víc šachem, tak by se ještě mohl nějak prostě bránit, ale teďka tady hrozí mat, tady přesně tak, teďka to nejde, protože tam jednotahový mat. No a kdyby to ale pokryl takovým způsobem, tak přijde takový mat. Ta pozice je prostě naprosto zoufalá. On teda zahrál jezdec F8, přišlo dáma B7, věž C7, dáma B6, no a tady se už černý vzdal, protože tu je nespočet hrozeb, ukážeme si třeba jenom jednu,
tady jezdit A6 a tak dále, může i utíkat tím pěšcem. No a tady se teda vzdal. Taková pěkná, hezká partie, 24 tahová, jenom ukazuje na to, jak je v šachu strašně důležité si vyvíjet figurky. Tak, no a jak jsem slíbil na začátku, podíváme se ještě malinko, kdo nás čeká v tom třetím kole, teda v třetím, pardon, ve čtvrtém kole. Tak, no a jsem velice zvědavý na souboj mezi Velimirem Ivičem a Davidem Navarou. Velimir Ivič, možná to jméno jste zaregistrovali, hrál velmi dobře na World Cupu. No a jsem hodně zvědav na tu partii. Takže tam bude souboj Velimir Ivič, LM 571, David Navara, 2675. Hodně zajímavý souboj určitě bude mezi Maxime Lagardem s LM 2631. Který bude hrát s Vanem Gujenem, který má 2588, no a Vojta bude mít černýma Kasena Thor Fredrika a to je borec LM 2406, relativně mladý, není to jako úplně ultra mladý talent, ale je to talent a jsem taky zvědavý, protože černýma figurama to Vojta nebude mít úplně snadné, byť bude favorit. Tak, takže to jsou české barvy, no a slovenské barvy, pojďme na to, tak Grandelius Nils bude mít bílé figury proti Lubomíru Vtášníkovi, tak to bude mít Lubomír hodně těžké, ale to je zkušený velmistr. Juraj Druska s LM 2493 bude hrát s Nejatem Abásovem, který má 2656, to bude mít Juraj hodně těžkou partii, ale jako super, takovým hráčem si zahrát určitě. Tamáš Petény bude hrát s Danielem Friedmanem, to je další známý velmistr, německý 2621 má ELO. Tamáš má 2463, no a Štefan Mazur, LM 2416, bude hrát s Vahapem Sanalem. Jinak, co se týká toho včerejšího třetího kola, tak všichni vyhráli teda kromě Štefana, ale Štefan remízoval černýma a to byl samozřejmě výborný výsledek s tím Kanem Emre, to je silný turecký velmistr s LM 2569, takže Štefan zatím jede skvěle. No a dneska teda bude mít bílé figury s tím Sanal Vahap, to je opět turecký velmistr silný s LM 2557. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Rozhodně to dnešní čtvrté kolo bude žrádelně, jak já říkám. Tak já děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.